Hradisko je kopec kousíček za Rožnovem pod Radhoštěm o výšce 522 metrů výrazně vystupující nad levým břehem Bečvy. Na jeho vrcholu byl pro strategickou polohu vystaven hrad Rožnov, jenž měl chránit východní hranici s Uhrami. Nejstarší písemný doklad o jeho existenci pochází z roku 1310 od biskupa Bruna ze Schauenburgu. Tehdy byl ještě malý, pouze okolo současné vrcholové plošiny. Později se podle nároků místního panstva a modernizace válečné techniky dočkal několikerého rozšíření a přestaveb. Objevily se rozsáhlé valy a parkantské hradby, později bastiony. Na hradě se vystřídali majitelé z řad významné moravské šlechty. Na počátku 15. století to byli pánové z Kravař, pak pánové z Cimburka, následně patřil pánům z Penzika a konečně také pánům z Kunštátů. Posledním právoplatným majitelem byl Jaroslav ze Schellenberka, který jej vlastnil od roku 1526 do roku 1535, než jej opustil. Takovou příležitost si však nemohl nechat ujít Jan Podmanický z Podmanína se svou 250člennou loupeživou rotou. 4 dlouhá trpká léta terorizovali svými nájezdy okolí, dokud Ferdinandu I. nedošla trpělivost. Ten pak vyslal své vojsko, které hrad dobyl, a aby nebyl znovu zneužit, tak jej také pobořil. Definitivní zkázu hradu zde však nezapřičinil ani zub času, ani mocná příroda. Byli to obyčejní lidé, kteří roku 1862 dostali povolení rozebrat hradní zdivo pro stavbu svých obydlí. Dnes už tedy kdysi hrdý hrad neexistuje a jeho 600 let staré zbytky pečlivě chrání právě příroda v podobě kořenů mohutných buků. Přesto toto místo stojí za návštěvu. Naučná stezka vás vede od břehu Bečvy dál vzhůru k vrcholu. Postupně vás seznamuje s místní faunou a flórou, která nabízí několik vzácných druhů. Pár metrů pod vrcholem, tedy vzdušnou čarou, se nachází stáje Hradisko s penzionem, koníky a restaurací, kde je možno se občerstvit před dalším výstupem. Samotný vrchol pak nabízí právě tu správnou dávku tajuplnosti, kterou navozuje atmosféra zbytků hradní brány a majestátní buky. Kromě toho je vám odměnou i výhled do širého okolí a střípky historie místního kraje. Ty jsou podávány přesně v těch správných dávkách na informačních tabulích chráněné krajinné oblasti Beskyt, takže vás zvědavost žene ještě alespoň k té příští. Ty, kdo by se snad snažili najít zde ukrytý loupežnický lup, bohužel zklamu. Stejně zklamaný byl patrně i Jan Podmanický, který věděl, že zde Jaroslav Schellenberg těžil stříbro a na vedlejším kopci také železnou rudu. V dolech pracovali ve velice nelidských podmínkách obyvatelé Staré Zubří. Jednoho večera v nich však skypěl hněv a tak se postavili svému mrzkému osudu. Patrně ze msty a také, aby jiní byli ušetřeni podobného osudu, zkazili všechny doly a pod rouškou noci prchli do Uher. Člověk se na té naučné stezce tak říkajíc dostane do úplně jiného světa. Zasní se a ztratí se v čase. Slyšet jsou totiž jen ptáci, šumění listí a vaše kroky tlumené spadaným jehličím a měkkou půdou. A k této poklidné odpočinkové atmosféře přispívá i místní tajemný dudák, který sedává na úpatí kopcem. Jeho nástroj jakoby vyprávěl vlastní příběh, jenž je slyšet široko daleko. Snad je opravdu jen příliš stydlivý, jak nám řekl, když jsme jej objevili ukrytého na mítince za silným houštím. Já si však doteď nejsem jistá, zda byl skutečným člověkem z našeho času, nebo jen dalším dílkem pohádky o Hradisku. A tak je jen na vás, jaký názor si utvoříte sami, nebo zda se vydáte vypátrat tajemství Rožnovského kopce na vlastní pěst.